jedeme obhájit úspěch roustovický hvězdy. Dneska nás čeká co? Plavání, hrátky v bazénu, makáme na obě. Historičtí vítězové. Klokanům. To je sebetřízení. Jsou očíslované skřínky. On má čip 214 a dá si to do 204, takže my nemůžeme domů, protože on nemá věci. A vítězství Hroutovice. Asi jsme zase mezi prvními. A zítra nás tady čeká hry na ledě. Zase vyhrajeme. Jak se vám líbí pod mostem? Tady se dá bydlet. Den dva, jdeme koulet. Dobře. Číslo 2 se chvilku rozehrávalo, a teď už září. Dobře. Honza jde na chroustovický rekord. 119 a ještě háže. Vězení, počkej ještě, vězení. Koukni se, jak vypadá vězení a pojď. Jak se cítíte před závěrečnou disciplínou? Jasně, jdeme na poslední disciplínu. Ondra, jedem!
jdeme na oběd. Kluci, skočte pro ně. Jak ne? Já si myslím, že to je mrož. Prosím, mám k tomu zase.